Jenom vám zrovna ještě a dneska je to ze hry CSGO Strat Ruleta. Doufám, že to dneska užijete. V první popisku máte můj merch, budu se tady si objednáte a ještě předtím vydržte, mám pro vás velikou, velice dobrou nabídku. Roman Blady i Topilný právě dělá velký turnaj na Faceitu o milion dolarů. Takže budu moc rád, že se kouknete do popisku, máte tam jako první nebo druhý odkaz na tady tu věc. Připojíte se na Faceit, můžete hrát, budete za to dostávat body různý a my jako Česko se dostaneme trošku do podvědomí více do zahraničí. Budu za to moc rád, že takhle podpoříte, tady máte, když tak vám tady vyskočila nějaká grafika k tomu, abyste věděli, nebo jestli jsem něco zapomněl říct. Budu moc rád, že se tam samozřejmě připojíte, dole máte odkaz, všechno budete vidět, děkuju mnohokrát. A už jde si vrejko. Jdeme na to, pánové. Takže, říkej, Boťo. Takže pouze dva hráči můžou opustit spawn. Zbytek čeká, než umře. Dobrý, já se začím změnit. Tak první dva jdou, Pokilover a Mori. Ale ne! Takže jdeme spolu a jakmile umře Mori, tak může další. To docela, já vím. Prostě jakmile umře jeden z nás, tak může toho, že jo. Tu třetí, jo? I další. Když může umře bomba, tak jdou dva. Já půjdu poslední. Nás, že jsme si nevzali bombu? Nevadí. Jdem B. Umře jsem! Můžete jít další. Kámo, tak jdi, ale! Vydrž to, nemůžu. Aha, můžete jít další. Běž se do p***e! Zvádíte. Já nemůžu. Nem. Dobrý, já to hned spravím chat. Čekaj. No, až můžeme mít dva, no. Už můžeš. Nemůžu. Au. Nedostal. Hádám, nemáš jako takový cross, který stream normálně. Já ano, jsem si vzal cross. Dobrý, ještě jsme si vzali ty menší ranky, aby nám to pomohlo. Pomohlo. Aby to zábavnější, pojď o další. Ale nesmíme používat stejné zbraně, takže já beru digla. Ne. Já tam nemám to. Beru pen, jestli padí. Dobře, beru glocka. Proč máš stejnou zbraň? Fasio. To je jedno. Nemůžeš mít. Co nemáme? Nemáte. Dualky si ten fasio. Dualky, musíš dualky. Já to ten má nad rychlej? Pojďte, mám duo. Tak nejdem. Hele, volná zbraň. Tak je volnej, hoči. Dva tam jsou. Ne, to je duo vlastně. Jokes nás, jak si čoukuje, ale... 44 ve 4, ty vole, no. Nic, hoši, poběžíte za mnou, to bude lepší, než abych to vysvětlil, protože vy to zapomenete. Dělej, říkej, musíš to říct. Já to řeknu po cestě. Ne, řekni to. Já ti to řeknu. Tak to říkej, teď. Ne, všichni půjdeme mid a party boiler, mid, banana, B. Cože jsi říkal? No vidíš, prostě za mnou, pojďte, půjdeme mid boiler, a party, jo? Boiler, mid, banana, B. Flash, mid. Vy musíte jít do midu. Já jsem do zabil. Z midu tady do. Já už jdu. Teď asi. Dělovej trůj. Teď musíme jít do boileru. Flash, stakujem. Short, flash je flash. Na mid, zpátky na mid. Ne. Zpátky na mid. Na banánu. Malou. Nice, jsem v tom kalách. A rychle na B. Ty vole, to je strata. Ty vole, ono to není tak špatný teď. Já mám jump throw. Já hlavně nemám ani nastavený to. Tím ani dobro. Co to je? Malem chápeš? Tak to bude ideál, ne? Banan. Tak to bude ideál. Mám 90, co teď? Pardon. Co to je? Yeah. Tak se s tím hraje. Až nakoupíte, tak vám to řeknu. Ne, ty nebudu kupovat. Dělej, ne. Jo. Ne. Kupte, nemá kupte. Vole, ale řekne, ať vyhodíme všechny zbraně, ty vole. Ne, to neřeknu. To není pravidlek, vole, tady toho to zabudí. Počkej, vy teďka nemáte na Zeus. Not working system. No paráda, super. Tak decoy, tak všichni kupte decoy. No. Hodíme na Ačko. No? Hodíme ho na Ačko a to pak tam stakneme u těch decoyů a pak musíme běžet pryč. Na midu? Takže na mid házíme? Na short, no na mid, takový short. Prostě k Ačku. Flashu, mid, flashu! Vybila se mi myš. Pojila. Jdu se tady za... Tak jo. Flashu ještě jednou, jo? Však kempíme na tom, ne? Tady máme kempit. Aha. Na těch decoyích. Aha, pardon, to jsem nepochopil. To potom flashnu short, jo? Adem B. Jdeme, tak jo. Mám 10. Není. Au. Odkaď? Spam. Máš bombu, Mori, máš bombu. Pojď, jdem. Mám Zeus. CT už. Hop. Plant. Může být, pojď, ten.
A ruiny. Než se nám vyjde do Zotmaru. Tam... Jo, už já tam budu koukat. Okej. Okay. No to saveuje. Klidně hrašněte a vyhoďte před tím, před koncem vyhoďte AKčka, prosím. Tak je to reálně kvůli dalšímu to, nebudete potřebovat. Zahoďte zbraně a nekupujte Kevlar. Nebo ne to. Zahoďte se zbraně. Nekupujte si znova Kevlar na začátku kola. Jedno srdíčko mi zůstalo. Stejně jsme ale Minecraft. Nice. Život. Taky jste si už všimli, že nám začíná zima? Už fakt začíná zima. Mám pro vás dvě možnosti, jak se letos zahřát. První možnost je ta, že zůstaneme doma. A ta druhá možnost je, jak nám poradila vláda. Hluci vzít jako další svetry. Kupte si jeden svetr navíc. A právě proto jsem se rozhodl letošní rok pro vás udělat kolekci svetrů. Máme tady samozřejmě zlatou verzi a i červenou. Takže budu moc rád, se kvůli do popisku jako první odkaz. Máte tam odkaz na můj merch. Hodí se to jak na domů, tak i někam do společnosti. A už jde si videjko. Kdo má bombu? Kdo jí měl? Fasia. Kup negev a zbytek kupuje bizon bez kevlaru. A rašujem Bčko. On musí jít první, on to nám musí první tankovat a my jdeme za ním. Okej. A nejdi můžu? Jdu. A jdu bez nejdu. A ty máš tu bombu níst. A mám trefit. Promiň. To je jako plus B, jo, jdeme. Jo. Tohle to asi nepůjde. Potřebuji pomoct. Jdi. On tě krajem nebude. Dobrý. Ty bomba taky negev! Oni nám taky ztratrujet! Kde mám bombu? Ty vole. To fakt hraješ jak Valorant, to je hruza. Jo no. Tak to nevidím, co nevidím. 83 štěstí. Nekoupíte. Teďka další se jmenuje Rich Kids. Můžete si koupit jenom zbraně, které mají skins vyšší kvalitou jako růžová. Pokud nemáte, tak máte Zeus a nůž. Mrda. Takže můžete si nechat rovnou ze spawnu Zeus a nůž, pokud nemáte nic, co je lepší jako růžová. Mám růžovou. Můžu růžovou? Jo, růžovou kvalitu můžeš. Nice, mám růžový AKčko. Pokud nemáte, tak je to nůž a to. I na pistole to platí. Aha, Mori nehraje. Nebo to je růžový? On má vlastně. Má. Rushl upy. Já jsem zapomněl, že tady flash je přes smoky, píčo. Můžu sebrat po někom? Ne. Byl? Pojď jo. Můžu sebrat po je té api, jo? Jo, tak může to být růžová, veď? Je v té apech. Je rampa. To zatím jde, Mori, rampa. Spam. Aha! Já vůbec nekam, já jsem to slyšel poprvé, takže banana rampa, jo? Vůbec jsem ho neslyšel. Mám ještě jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Počkej, nech ho. Na banánu ještě? No, jo, banán. Utek pryč. A má tam tu bombu, no. Vole, to není na Zeus, tady to vůbec. Ne, on je na banánu, ty vole. A máš tam to vypo, ne možná? Já jsem tady hrozně v hajzlu a nikdo tu není. Běž tam, proskoč, já ti rypíknu, pojď. A pojď zpátky. Pojď na sítka. Běž. Kde? Kde se nacházel? Na banánu. To máš nevylez jako luka. Vladkvinu. To jsem ho chcel dobu používat. Našel jsem ho. Je na CT. Zeus! Že říkal Zeus nebo nůž? A teď máš červený klot. Tak už mám plakáčko. To je koko. Je na CT, jo, byl. Je to na tebe. Blil? Jo, mohl bych vypnout pifovky, no. Má jedno HP. Jedno. Nožem klidně levím. A to ne? Ne, debil! No tak to jsem neviděl. Kamo, co děláte do prdele? Co jsi měl dělat, že se dívá na mě, co jsi doufali, že třeba bude dělat opu? Měl zběžet k němu, kámo. Já nevím, kámo. Pistolky, takže nejdřív musíte hitnout týpka pistolku a pak můžete požívat svoji primárku. Mrda. Musíte hitnout nebo dát kill? Hitnout. Nebude problém. Na longu? Asi jsem ho hitl. A u mě taky. Jo, hitl. Máš flash, Evila? Taky jsem hitl, ale on byl na toho. Pomozte mi! Já mám do prdele, je ten flash! Evil cheating. Pracuji tady v nelidských podmínkách. Můžeš používat svůj primárku? Nemůžu, já jsem ho nejít pistolkou toho druhého. To proto teď zabil AKčkem? Ale toho prvního jsem hitnul. Ty už můžeš potom používat furt. Může... Jo? Aha. Jo? Debil. Kamu Valorant hráč prostě tady to. No oni, když nejsou zvýrazněni ty skiny, tak oni nevidí, no. Ne. Pokud někomu dáte headshot, tak už můžete použít jenom nůž. Takže měřte na tělo. Ty jsi Mori vzal zrovna scoutu. Tak můžu na tělo, víš co, tam netrefím hlavu. No scope. Short. Jeden long. Banan. Tam nejdu, ale. Chce ulec.
Kam na sekem jdu. Prý ti záda. Může mi to? Můžu pozor, jde ti mi, čekaj. Pojď, uteč. Ti kam, vole. Oni nejdou, kámo. Jdou, na midu. Já vím. Ti duplnou a klidně ho vybění. Nice. Kámo, to se nechcu. Jdem pryč, osaď. Jdem na B? Jo. Až tam byl vypo, jo, na B. Kaž? Já mám bombu? Od kdy? Od jak zbývá? Od začátku kola. Teď už můžu do hlavu vlastně, to už je poslední. Jo. Já jsem dostal hrozný jumpscare, vole. Prohozené ruce, takže myš do levý, klasice se do pravý. To ne, no to tak to asi dosral, ne. Já jsem se omlenul, když jsem to přehazoval, co mám dělat? Ty pičo. Já mám problémy s pohybem dopředu. Jenom tohle nemám sensku, jakoby no. Já taky ne. Já nemám místo na levý stranu. Ještě ty pičo. Jestli dám kill, tak jsem borec. No piči. Vypo to nemá zase tak složitý. Ne, vůbec. Oproti AKčku. Uhni fialové, já ho píknu. Nevyšlo to. Ty, trochu víš? Nejhorší na tom všem je, že mám pravou ruku tu myšku. Kámo, to najde, když to potí, chápeš? Oh. Naršemit. Pomož mu! To mi je sáda! Tak nic, tohle to nejde. Na nic, UMPčka. Nemůže v nic, no. To je UMPčka. Co? UMPčka. UMPčka, ty vole. Na kebler můžem? Jo, UMPčka, jsem zapomněl. Ty hlavy nepochopil, nevadí. Můžete dát kill jenom ve chvíli, kdy jste ve vzduchu s tím UMPčkem, takže musíte vyskočit. Můžete si ho nahitovat a dorazit to musíte ve skoku. Když to neuděláte, tak prostě stojíte na místě. Já budu skákat. Že prostě zabijete to, normálně. Tlačím si říct. Ne! První za ten granát. On mě zastavil, baby. Musíte, jo? Mamo! Kakao? Ne, ještě zabij! Jo. Prde! Já jsem si vypnul monitor, nebo co se stalo? Já nic ne, vypnul. musím stát, dělej něco! Ježiš, debile, ježiši! Nezáda, jo, jeden. Můžu střílet, nebo nesmím ani střílet? Můžeš, ale nesmíš se hýbat. Kundě, kde to jsem? Jeden banán, jo, banán. Vyšel ruiny. Ty vole, kdybys tam vyhrál, ještě abych se posral. No to. Až, takže kdo má bombu, tak dolítal. Ne, já nemám bombu. Nevyhazujte to, musíte si nechat. Já jsem měl kolo, já jsem pohodl. A ti nemám. Nemám! Mareček, kurva! Marečku. Ten prezidenta? Se zavřenýma očima běžíš na Bčko a my musíme udělat všechno pro to, abychom tě ochránili. Zavři oči, Máro. A mám si ty měla navigovat, kdyby vám? Ne, ty se tam musíš dostat posledku. To je třeba mým hlasem. Teď takhle, doleva. Zleva? Pojď za mým hlasem. Doleva, rovně? Za mým hlasem, co ještě, jíč? Pojď za mým hlasem, šup. Doprava, kde doprava. Jsem? Kde doprava? Jsem? Na schody, u pitu. Rovně. Kde byla? Prava? Já jsem rovně. A rovně. Hulto. Doleva. Doprava. Hulto. Doleva. Plentuj. Ty vole, dám. Už můžu koukat? Jo. Ty mi někde splašil M-ku cestou. Jdeš Mečko, to nech. Na CT? Nice, ty vole, no. To nechápu, jak jsme zvládli. Já se ho nevidím, jako. Já jsem neměl třeba sebe myšit už nikde jsem byl, kámo, vůbec. Nemůžeme jít na bombsite, dokud nebude zbývat 30 vteřin. To je klasický tryhard CSko. Tady máme chillovat a čekat, se to jmenuje. Chill! Takže tady jdeme chillovat a čekat. Jako my nemusíme čekat na spawnu. Ne, čekat ne. Před Ačkem. Máme čekat před Ačkem, nebo můžeme? Můžeme, říkám, do piči jste všichni retardové. Ale počkej, tak my si můžeme dobit Ačko, ale jenom nechodí do side, ne? No. Bude pušel mid, jo? Pošlu ti mid. Jo, bude pušel. Bacha na to mida. Takže v APEC, vidět, no? Zase. Ty dvě hlavy. Ačko je dobitý ale musíme čekat minutu. Hoši, to nevím jak to držíme. Long nic, jo? Tady je bariéra, tam nemůžeme koukat, tam nejde skočit. Long? Je půl minuty, jdi do sajtu. To je mrda, no? To tam asi oba. Potka? Na longu. Nevidím. Říkám, že potka. To byla na památku. Oh, ježiš. Nikam se nehrňte. Musíme čekat na spawn, dokud jeden z nás nedá kill. To tam není. Takže jeden musí. Ne. Oni musí přijít někdo sem a my musíme zabít a pak můžeme jít. Okej. To je mrda.
počítat se team kill? Asi jo. Ale já jsem měl zvuk. To je krtem. Musím fakt tady, ty vole, pozor, ještě tady. Probím na Bčko. Ještě na B, no. Oba mi. Na midu a Andru. Mexico last. To je tam, ano, tam jídle. Počítaj. Pojď tady hodit kalachy, on přijde z ruchu, nebo se. Běž trošku dopředu, ať tě neví jistou midu. Prepočítá se jí týmej. Chudák, ty piče, dostal hned. Promiň, z první kolo jsem viděl. A promiň, jde vám mid, nice. Bude skvělá práce. A nic uši, only shift, nesmíme skákat ani kraučovat, only shift. Jo. Takže plus, existuje něco jako plus volk? Jo. Jo, dejte do konzole plus v olok dvojití v, jestli chcete. Jde to? Aha. Bacha, Maro, bomba, je na midu. Nejrychlejší pick banan, co jsem už viděl. Fast B, vítíme, fast B, jo. Jdeme rychle, utíkej. Takže dojdem to dohoří, nebojte. Je tady smoke. Čekáme týme. Můžeme jít, pojďme. One way. Je tam druhý? Ne. Budu flashovat dvakrát CT, pojďte. Rushuj, rush, honem. Rychle. Pojďte. Rushuj. Já rushu. Nice. Počkej, já jsem vyskočil, sorry. Vozím. Na piču. CT, přepínám. Já to jsem nechtěl. Bacha záda. Ivo, jdeš hodit ho. Je tu? Máte flash? Shots fire, mori. Na CT. Tohle ten tvůj flash byl dokonalej. Já jsem flashnul všechny. Duši. Další bude hodně na nervy, jak to? No jasně, jednou si vystřelíš a pak přebíjíš. Ale ne. Můžeš vystřelit jenom jednu kulku a pak nabít. One shot, one kill. A musíš nabít, no. No hang, just... Takže Vipo taky docela ule přebíjení. Tak to jsou rád, no. Tam můžeme běžet a tady držím ten čas. Takže van tapy. Proč jim to je špáš, jo. To je defek z minulýho kola. Kurva, vydrž. Kamo, oni už to mají strach. Nezvládají to podle mě moc. Ne. Já to jedu do píčka. Jsme rádi, že nás zase žlutej opustil. On tam nikdy nebyl žlutej. Jo, ne. Píšo, ty ne! No to ne, máme dva náboje takhle. Jo, tak jo. On půjde, to neustřílem, jestli půjde do toho. To neustřílem, mucho. To nevím, jak vysvětlím. Já ti prodám, jestli tam poskočí. Tam jdeš pro nás, tebe. One down, man. One down. Who is down? Župíknout tam, on nepotí to. Ježiši! Jdi tam, jdi na tobe. Tam ještě nejde. To je jedno. Ten na první, bojte pozor. Že má víc nábojů, neznamená, že je lepší. A jdu prostě. Typlo tam je. Vydrž. Jeme na to, že on to repíkne. Prostě má ego. Nevadí. Jako na to, že jdem strat ruletku, tak dobrý 9-16. No já mám 3 kily, ty kokote. Jakože haluz, že my tady hrajeme to. Prostě strat ruletu je to 9-6. Insin. No, vždycky jsme prohráli 16-3 třeba. Aj. Co tam je? Z nás nemůžete používat pistol, dokud se jeden z nás nedostane na to, na T-spawn. Tak to je mrda. Tak, no, tak. Já zkusím půjčovat armor. Někdo byste api. Já jdu api. Já jdu taky api. No dobře, tak já jdu banan. Tak jeden zkusím vypůjčovat přímo mid. No zvládnem. Já nám věřím, kluci. Kudy se nevede! Pryč! Do píči. Abort mission! Do píči. Už běžím. Jsi tam? Ne, ještě ne. Teď můžete, páté. Jeda. Pozdě. Na co jdu jsou? Střílejte. Prdele! Budu nech, plentuje. To je kámo, krysák. Doma nemění smrtí, mori John Juice. Ne! Tohle kolo jsi jediný, kdo může dávat info. Ostatně se musím nutnout. Jakože mám nejméně smrtí, tak jsem jako lídr, jo? Jo. Dobře. Takže helper. Dobře, takže pánové. Poslouchej mi, jo? Na banán, jo, 2, 3, 4, ne, to moc, 2 jenom, dva, pokýtatý, pojď mi, jo? Zkuste naznačovat, jakoby, kde by to mohlo být. Střelba na banánu, jo, hlásím. Na midu, kundy, hodně kund, 2 mid, kluci mid, jo? Nevím, jak je banán, jdu podívat se na banán.
Na banánu brikule, ale jinak nic, jo, na banánu nic zatím. Ten mi vypadá bídně, na minu se střílí, flashuju ti to poky lover. Co to tady děláš? Podíval se, a banán, pozor, banán vybíhá, ještě jeden tam je. Jajajajajajaj, na banánu, to zlý, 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 na banán. Tečumte, pop flash, já jsem se hodil na sebe. Na banánku. Je mrtvej, pánové, není za to, úžasný info. Díky moje, díky, se čtením, nejdůležitější část týmu, děkuju. Všichni kupte granát, granát. Já jsem běžel z banánu a kroutil jsem myši, ne, a džutíka. Všichni granát, všichni hoďte na bečko a všichni běžíme pak na Ačko. Dobře si na banán. Jo, všichni hodíme na banánu granát a pak běžíme všichni rychle na Ačko staknout. Tak já házím dozadu, dva poslední házím vozeď. Tak já jsem dva poslední, tak házím vozeď. Vy tři letíte dopředu. Kámo, do mě strčil. Kupci, posral jsem ve týme. Píporán, píporán! Běž se či... Co? A... Ještě je zjistý, nebo co ten informátor? Přečete to. Mid. Hodím mid, hodím. Api. Máš 4 HP v hapech. Nice. Mít mrtvej? A jo, tak nevíme, kde je poslední. Máme bombu, ale... Tady je. Můžu přičet. Nekupujte nikdo nic? Vůbec nic. Jediný, kdo dal minulý kolo, jsou Mára a Mori, takže si můžou dokoupit nebo koupit, co chtějí. A my nemůžeme nic. To je nedal kill. Můžeme hodit něco? Nevím, asi jo. Dobře. To se nezakázalo. Tady máte negev? Proč já? Jsem to vyhrál. Proč já? Pojďme vyrašovat boťo a pěk. Kdo se bojí, nesmí se vádem, jdem útoku. Vidíš, Vile? Vidíš? Čistý. Aha, není to čistý. Poslední byl na second midu někde. Vyčiští, no. Bude api, podle mě. Bacha na mid. Na náš mid, aj. To je úlec. Kam? Ačko? Bečko. Co? Ačko. Co? Defizuj už rovnou, defizuj. No, nůžky. To je jedno. Čurak za ten negev, ty vole. Já se hruzí taky, to je na dobrý. Potom. Počkej, hele, vyberte si, od zora nebo od spoda? Od spoda. Tady máte M-ku. No to je jedno, to ti bude koupit. To si ty zahodíš. Dobrý, zahoďte zbraně. Takže já kupuju MP7, Mori kupuje FAMAS, Hastia kupuje MAG 7, Evil kupuje N249 nebo negev a Mara má USPčko. Halus! Randal. Kámo, proč zase jí já? Kámo, to ale já jsem ho dal vybrat. Jak se s ním střílí? Klpě. Tak ho. Ty píča. Věřím tomu, že to bude beč. Ale podle mě majstra. Ačko jste pí jeden. Ok, jdu tu. Bude Ačko, no. Kdy jen vyskočil do sajtu? Dobrý, výborně. Jak dává plus V, jsou mi 246, ty koko. Ještě jeden API. Zapnul jsem ty putíme, je tam ještě jeden. Ještě jeden za tebou, jo? A když se skočíš dolů, jo, kdyby šel. A jo, když se nabejtíš to. Ty vole, co tam děláš, Vile, do pič? To ti jebe, ne? API jeden dupe. Tomu, on ti vyjde. Tady jo. Nevyjde. Nemůžeš. Já chci kill. Ne, já jsem chtěl dát knife. Má 10 dápek mám. Minus 14 má ode mě. Nice. Můžu si na potom vzít už něco jiného? Jo, teď už si vemte jakýkoliv zbraně chcete. Ale kupte si dva flashe, smoke a granát. A zbraň? To je jedno, tak. Tak, všichni pojďte před bečko zase. Dva flashe, smoke a granát. Tak. Musíme tam všechno vyházet? Jo, než budeš moc použít jakoukoliv zbraň, musíš vyházet smoke. Musíš vyhodit smoke, dva flashe a granát a pak to můžeš používat. Bude dobře vykouzený ten smoke. Takže oni, když nás budou rushovat během to, co to budeme házet, tak nemůžete střílet, jo? Pokud to všechno nevyházíte. Chce mi nervy. Zavidu já dostává ty fleše. Kámo, dobře, tak to líkal, chápeš? Bude ztracený ještě příští kolo. Kde jsem, kurva, kde jsem? Možky mi mám jí náč, no? Ne. Ale oni jsou náč. Jsou tam, vy. Promiň, dostal stínkačku trošku. No pak to je. Chcete? Pitu, pitu. Pit. Defuse. Job. Nice, slepice. Mám nic ještě, zahoďte zbraně. Několik bylo slepice. Ale ne. Ale jo. A teď jenom ty v tom druhém týmu, oni si mysleli, že vyhrajou, nebo co, jako what the fuck. Ale my máme to, hodně peněz, no to nevadí. Měl tu zbraň. F3, zahoď to a zmačněte F3. Nic víc nemůžete. No to budeme všichni, protože máme všichni peníze. Jsi mi nemusel vyhazovat to piči.
Musí koupit kevlar nebo nemoto? To se ti koupilo samo. Go, go, go. To máš F3, je, jo. F3 máš jakoby autobuy, zbraně, defusky a to. A kevlar, když máš dost peněz. Ale vy pojď to nekoup. Jo! Jdou to? Mhm. Na dřever. Ještě jeden. Dávám namidu, ti namidu jeden. Polena. 29. 29 mid, jo, jeden. Bomba. Pára prodává. 29 HP mid. Druháčko. Máte bombu, oni budou přes CC. Lojzo. Tak to Lojzo. Kavuj. Lojzo. Lojzo. 29 jeden. Jdu tam za tebou. Pády na pady, málo, že má 29 HP, jo? Nebude mít. Tiskni to. Měl mi piču? Měl. Jo. Very low, very low. Jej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 
low, very low. Nice. 94. Tohle kolo bude se mít trochu volnější. Můžete si koupit co chcete, jo, můžete jít kam chcete. Ale? Můžete používat jenom Ačko a Dčko. Ale ne! Tak to si jdu koupit Vipo. Vy jste potřeba odbindovat to Včko a Sko. Jako když to občas jsou jenom zmačně se nic nestane, veď, ale prostě snaží se používat AD. Žiju. Kurva, někdy zůstal na spawn, zůstal se koukal. Já zase koukám, ale víš, jo. Easy. Flash you banán. Tam jak mám házné granáty, když si nemůžu k tomu rozběhnout. No bokem, mám to bokem. Tričky musím. Pojď hodí nahoru, more. Počkej, musím bokem na tebe. Tak. Jdu na Ačka. Ty vole, jak se tam potakujeme do slovu? Drž píču, vole! Jak to tady vypadá? Dobrý? Clean. Jsiš ty! Tak jdou. Minus 22. Rotuju, mám nůž v ruce, rotuju, jak nejchli to umím. Je na midu, dva na midu. Nejdou. Fake info strašný už. Jeden na banánu. Jeden na A-sideu. Pej tu už. Jeden je pořád banán, jo? Když zabiješ dva, tak můžeš řekovat. 60 minus. Pičovina okutala mapa na tohle, tak. Teď mi tam jde. Poslední malou. Kde? Sajtu, podle střílel. Děláš? Kámo, taky jsi idiot. Ty vady, prostě nedal knife. Kámo, ty jsi to neslyšel jako? Ne. Ale kupte si buď Mac 7 nebo MP9, co preferujete? MP9. MP9 asi. Jo. Nic, všichni musíme hrašnout přes API T-spawn a pak se můžeme vrátit do hry. To ti jebe. Mrda. A můžeme střílet během toho? Jo. Budeme jenom střílet. Jakože plus V. Nesmíme se stavit. Ale si to mám uděláme těžší. Máme jenom ještě. Je to dobře. Říkám, kdo co preferujete. Asi nás viděl. Neví nic. Tankujte ho. Mám ho. Nejdem, to bude byl. Ne, říkej. Jo, musím na třeba. Oh, ty spawn. Můžeme. Co, Ačko? Co, když si odsmokovali banán. Za dřevama. Jeden na midu, jo? Zabijte dva. Dobrý, mi jde. Ruiny. Prděli, já měl se. Je na jedničce. Úplně stejný timing jsem měl, Máro. Úplně stejný. No ne, dobrý, prosím. Tohle bude ulet? Můžete použít jenom pravou ruku, nesmíte to používat jako levou. Tak to jsem si nevybral, to je dobrou zbraň. Dobře, já mám dobrou zbraň. Takže nejlepší bude se nikam stopnout a čekat a doufat, takže já půjdu asi na půl náčko. Já challengeu ten mid. Ty než no, určitě. Takže teď jako pravou musím jako tam dojít, kletnout si tam a klčet tam. No, pravou, nejdej si pozičku a pak můžeš vzít míš. Nice. Jsem neviděl na midu. Tam vypadni, to je moje pozice, jíble. Já mám brokovnici, uní. Co se děláte? Vyskočele. No, hej, ať se jdem vysmoukli, jdou banán. Teď ho mělo provědět, ty kůčo. No tam... Jo, já jsem už Voda. Ne, neskutečný. Doma, minus 30. Jeden dostal hit na midu, jo? Nerozumíš? Rozumím. Roger. Mára, Roger. Tohle. Co mám tady jako dělat, do píči? Dobrá pozička, dobrou si vybral. Jo, jako no. Už jdu na to, už se čážu. Au. Dočaržoval. Ne, nebylo fair. A to je výborná pozička teďka. Co mám jako dělá do píči? Kdo má nejmín killu? Ajaj, dva. Tak kdo, no tak poslední. Fásťo, jdeš na Ačko, všichni musíme jít na B, zbytek. Ajaj. Dokud Fásťa neumře, tak my nemůžeme odejít z Bčka. Okej, okay, vyhraju teď. Čum. Hazím kolena, můžeš píknout. Pak nepíkuj. Je to jedno, se jsme tady v pasti. Nikdo tady není. Půjdu za váma.
Ne, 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 zůstaň. Nemůžu, a jo. Půjdu za váma. Jde na banánu, chlapci. Je tam. Nestřelíte už až do konce. Nestřelíte až do konce. Jo, my nesmíme vystřelit, dokud neumře Faustě. Můžem. Můžem, my nesmíme rotejtnout náčku. Aha. Myslím, že odejít z Bčka, dokud neumře. No, jsou tam tři, tak máme sejčku. To je Mark. Na co sejčku, když máme mě? Máme bombu. Au, umřel jsem. CT! A banán! Jak může být CT teda? Jak může být CT, když mě teď zabil na midu? To mi mori, pičo. Má jedno HP, má jedno. Má doslova jedno. Tak sleduj. No, to byl flash. Tak má doslova jedno? Pokud, ne! Nesaráč. Au! To frag jenom musí rád se zavřenýma očima. Pičo zás! To je úlet. Tak se ho nikdo navigujte, no, kdo se nikdo chce. A kam chceš jít, Maro? Na Bčko. Tam ne, já nejdu, no, zrovna. Pojď rovně. Je studna. Doleva. Jsi staknutej rovně trošku. Myslíš, kde jsem staknutej? Poslušně hlásím, že jsem na midu. Jseš teďka. Kde jsem? Staknutej jedničkou. A kam koukám? Koukám na banán? Do zdi. Koukáš do sajtu. Mám koukat doleva, nahoru, dolů, dopředu. Ještě trošku doleva. No. A teď vytáhnej zbraň. No, tak na mě, a když si čupneš, a dá bych ještě trošku doleva. No, takhle, to je ready, Jak mám držet spray, když nevidím, jak střílim? Ne, Mori, nezabijím mu je. Dobře, já jdu pryč. Jdem na A. Jo, jdem pryč. On tady zůstane. Počkej, já potřeboval info. Bojuji, Maro. Já tě spektím. Nejsiš jít, ať dodám. Ty vás je na longu? Aha, jde nikdo není. Já jsem si tady... Co je? Ty za kofinama. Takže doprava? Jo. Kámo, dva side, no? jeden short. Jináčko, rychle, vem si nůž. Doleva trochu. Rovně. Pojď. Levá. Drž to, trochu dopředu, jo, pod... Tap, dozadu. Dopředu. Doprava. Rovně. Doprava. Rovně. Drž to, doleva. Rovně. Vem si zbraň. Ale byl skvělně. Tyve, dobrý. Jsem se čekal, že jsem na sponu někde. Kam to je otravný být slepej. No, ano, jakoby. Fake info only. Pokud někoho vidíte na CT, tak řeknete, že je na midu. Pokud ho vidíte na B, řeknete, že je prostě náč. Prostě fake info. Řekneš flashu Bčko, tak řekneš, že flashu mid. A flashu štípka na Bčko. Neflashu nic? To je škurák. Kokot. Flashu mid? Jsem tam nahybnu na cečku. Za tebou. Haló? Za tebou, Fasťo. Jsi mohla hlavovo do nic. Mku na A sajtu. Tam už se zabil, Fasťo. Vaše vůna. Možná i poslední kolo, ale jediná komunikace na tohle kolo bude, že můžete buď říkat A nebo B, nic víc. Nic jsme dohráli. Ne, žádný dít jsme dohráli. A, B. A B. B, jo? B. B. Bebe. Jakože vypo, vole. Tak jo, do píči. A poslední kolo. Tam je. Každý kupte zbraň, kterou nejvíc nesnášíte. Vyhoďte si zbraně. Já už jsem, nemám.
Já nenavidím vypo, můžu si vzít vypo? Ne, no tak vem. Vem zbraň, kterou nejvíc nesnášíte. No, máte? Nemám. Mám. Stůj, zpátky. Dej mi no, dejte mi taky něco, no, prosím. No, prohoďte si to s někým. Jak prohoďte si to s někým? Tak dík, ty vole, no. Morina? Ne, no, já už jsem si to prohodil. Já jsem si neprohodil. Já nevím, já jsem dostal vypo. Nemám ten svůj, to nechci. Dej mi vypo. Dělej, dej mi vypo. Dej mi vypo. Nedám. Mám vypo. Kámo, boiler. Úplně taky mživo před očima, kámo. Oh, Mario, OK. Kurva, 72 ve třech. Jenom jeden, to je poslední. Na Ačku, druhý půjde v Bčka. Ale poslední B je 20 APek. Jo, máte šanci na remízu. To není možný, ne? Nevím, jak to možný vůbec, opravdu. Kdo tebe, jo? Koukáš někam? A ty, ti holdi. Koukáš někam? Asi furt mutlej. A jo, pardon. No to zapomněl, problém. To je ten long, hoši. Na long, long. Long. Epiku, nepiku. Počkám. Má 20 hapek. Lajbr. Provokuj ho fast. 3, 2, 1. Aaaa! To je uležová fakt remizu. Ty vole, kamer jsme to ale rachopal jsem ti na golda. Insane. Takže ho dám pana Jeďku, že si vidíte video, pokud se vám video líbilo, čítejte like, komenty, protože to mám rád. Všechno posledujete máte v popisku, jako můj merch, jako první odkaz. Mám tam taky tu, mám tam taky ten Faceit odkaz, takže budu moc rád, že se připojíte a bude to za to hrát. A mějte se krásně. Ahoj!